Přeji dobrý den divákům YouTube kanálu Model Hobby magazínu. Dnes máme pátek 1. července a to je začátek letních dovolených. To přímo vybízí k tomu, abychom pořizovali fotografie a videa z našich zážitků. Takovým pomocníkem pro pořizování zmíněných záběrů můžou být například drony. Drony jsou různých kategorií, různých velikostí a s různými vymoženostmi a samozřejmě technikou. My jsme se ale dnes tady setkali proto, abychom si exkluzivně vybalili, nebo udělali první vybalení, žhavé novinky, kterou je Unique Typhoon H. Naše redakce Model Hobby magazínu dostala tento dron jako první v republice k testování. A to nejen modelářská redakce, ale všeobecně redakce různých portálů o elektronice, o fotografování atd. Takže exkluzivně si za chvilinku rozbalíme krabici, ve které jsme obdrželi Typhoon H od Unique. Teď asi nejsem moc vidět, protože před sebou mám rozměrnou krabici, ve které ten Typhoon H přišel. Jak vidíte, tady nahoře máme plastové ouško, kterým můžeme Typhoona přepravovat. My se teda podíváme nyní do krabice, co se v ní nachází. Ještě stále nejsem moc vidět, ale nicméně ten boxík už máme vyndaný. Boxík samotný opravdu drží pěkně, i zabezpečuje to, aby se při transportu model nějak nepoškodil. Nicméně neslouží k samostatnému transportu, na to byste si museli koupit nějaký speciální baťoch, který je samozřejmě v nabídce do vozce, kterým je firma Astra. Po sejmutí vrchního krytu tohoto balení už se na nás dívají jednotlivé součásti toho setu. Je to samozřejmě RTR set, Ready to Run, nechybí v něm v podstatě nic, co budeme potřebovat ke zprovoznění. A my si teda za chvilinku tady vyndáme jednotlivé ty díly. Částečně si je představíme, a to proto, že chystáme velký test do Model Hobby magazínu číslo 8 2016, které vychází koncem července. Tak teď jsme si částečně tedy vyndali drtivou většinu věcí z toho setu, nechali jsme tam pouze kabláže od nabíjení, je tam i zástačka do autozásuvky, ale to hlavní se nachází tady na stole. Tady samozřejmě vidíme dron Unique Typhoon H, je to hexakoptéra, to znamená má 6 rotorů a musím říct, že opravdu vypadá pěkně. Líbí se mi použití uhlíkový imitace, nebo já nevím, jestli to je imitace, to mi přijde jako imitace. A samozřejmě tady máme vysílač, takový obrovský rozměrný. Zde máme pohonný akumulátor, nabíječ pohonného akumulátoru, dálkový ovládání našeho Typhoona. Potom zde máme vrtulky a tady to je zase nějaká kabeláž. A potom návody. Máme v tom i návod český, protože je samozřejmostí při zakoupení od dovozce firmy Astra z Uherského Brodu. Takže teď se jenom podíváme v rychlosti na některé ty zajímavosti. Jak vidíte, tak Typhoon H je docela skladný. Je to díky tomu, že má sklopná ta ramena, která nosou rotory. A vlastně je to velice jednoduché, stačí zaklapnout a rameno drží. Je zde samozřejmě tlačítko, kterým po stisku zase sklopíme ten rotor, takže pro ten transport toho na Typhoona je to opravdu úplně úžasná věc. Když si taky dáme nahoru ty dvě ramena, která máme zde, tak je možné ještě vidět mechanismus toho podvozku, protože ten podvozek vy si můžete při vzletu nebo po přilétání sklopit nahoru, což samozřejmě teď nejde, jinak bychom poškodili tu mechaniku, ale normálně zajedou vlastně ty nožičky nahoru tak, aby nebránili kameře ve výhledu a otáčení kolem dokola. To je taky potěšující zpráva. Co zde vidíme dál, tak to jsou vlastně takové dvě čočky. Tento model nebo tento dron je vybaven vlastně ultrazvukovým systémem pro zamezení kolize s překážkami. Takže ten dron by se měl vyhnout, případně zastavit, zaregistruje-li nějakou překážku v letové dráze. A to je asi tak jakoby základně všechno. Samozřejmě nebudu tady osazovat teďkom vrtulky, to uděláme v testu. V testu si popíšeme veškeré ty funkce ještě podrobněji. Jenom jak jsme
zmínili na začátku, jde o exkluzivní vybalení toho dronu. A ještě se teda koukneme trošičku na ten vysílač. Je to něco, na co asi mnozí nejsou moc zvyklí. Samozřejmě důvodem, proč je takhle rozměrný, je zde umístěný displej, který zobrazuje veškeré ty funkce, veškeré věci. Tady máme logo Intelu, jelikož Unique spolupracuje se společností Intel a uvnitř se, jak je tady napsáno, nachází dokonce procesor Intel. Takže to je vlastně ovladač, to už asi není ani vysílačka, je to prostě ovladač. Zde máme anténu 2,4 GHz pro komunikaci s řídícími systémy dronů a zde máme samozřejmě 5 GHz anténu pro přenos obrazu sem na displej našeho vysílače. Ten vysílač není ku podivu až tak těžký. Já jenom sklopím ty anténky, ať se něco nestane, když to máme exkluzivně jako první v republice. Zezadu má gumové nástavce, takže se drží opravdu pěkně. Samozřejmě pro přenos zde máte ještě takhle ouško, které je výklopné. A těch ovladačů na tom vysílači je strašně moc. My se s tím seznámíme právě v tom testu, který jsem zmínil, který vyjde v Model Hobby magazínu čísla 8/2016. Křížové ovladače jsou naprosto normální, mají teda takové špičaté hroty tady nahoře a docela to píchá do ruky, ale ono je to dobře, protože se vám nemůže, není to píchání bolestivý, nicméně máte perfektní odezvu od toho na konečku prstu nebo od bříška, že vám nesklouzne, jo? Že se tam to bříško zasekne a nemůže se vám stát, že by vám prst při tom řízení spadnul. Jednotlivé ovladače si teda představíme a ta velikost je právě dána tím displejem a to proto, že normální ovladače, které jsou třeba poloviční, potom stejně ještě jsou osazeny vaším smartphonem, tabletem a něčím vším. Takže vlastně Unique šel cestou, kdy integroval už rovnou ten systém dovnitř toho vysílače a tím pádem je to i takový pohodlnější, že nemusíte, nebo respektive, že můžete mít mobilní telefon stále dostupný a nemusíte se bát, že vám někdo zavolá a budete to muset nějak sejmout nebo mít handsfree, abyste mohl telefonovat a současně sledovat to, co se děje s tím dronem. Takže to je asi takhle v rychlosti, v krátkosti. Vy se můžete těšit na podrobné představení všech funkcí, na podrobné představení letových možností, natáčení videa, pořizování snímku, nevím čeho všeho se ještě dočkáme. Musím říct, že opravdu je to exkluzivně čerstvá věc, která před nedávnem dorazila do redakce a ještě jsme se s tím vlastně ani moc neseznámili. To, co vy teď vidíte, jak jsem to rozbaloval, tak úplně stejně to vidím i já. A od toho to také je, abychom to otestovali. Takže jsem zvědav, co Unique Typhoon H nabízí a vy se můžete těšit zhruba za měsíc, necelý měsíc na test v Model Hobby magazínu.